Pojďte si s námi připravit medové babyčíno. Do elektrického šlehače stačí přilít 200 ml mléka a přidat 1 lžíci medu. Použít můžete jak květový, tak i ovocný ochucený med. V elektrickém šlehači se med krásně rozpustí a spojí s mlékem. To zároveň vytvoří takovou krásnou pěnu. A babyčíno můžete podávat. Navrch můžete posypat s kořicí nebo i kakaem. Do komentářů nám dejte vědět, jestli vaše děti také vyžadují dětské kafíčko.